Lisování Černocha podruhé. Dámy a pánové, zdar, já vás vítám u dnešního videa z hry Mafia 2, což je česká legenda od 2K. V minulém díle, pokud se dobře pamatuji, jsme skončili po odpálení toho baráku a bohužel nám zemřel junior. Ježišmarja, jak on se jmenoval, sakra. No, vždyť víte, takový ten mladý capek od Joa. Čak oni ho určitě ještě zmíní. No a na konci minulých dílů byl Joe docela špatný, tak doufejte, že neudělá žádnou hloupost. Já teda jakoby vím, co se stane, jo, ale chápete. Taky budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, odběrem a popřípadě i nějakým komentářem. Díky moc a pojďte se ponořit do toho skvělého příběhu. Někdo vám zase zvoní. Nás ruší z našeho překrásného spánku. Ježišmarja. Vyspat se nemůžu, to je strašný. Hej, furt někdo zvoní. Haló, kde to? Haló? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon, barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Říká, že je prej tvůj kámoš. Jo, co se děje? Starý Joe mi tady celou noc chlastá všechnu kořelku, co mám, a mekotá o nějakým kořenovi Martim. A teď je fakt na mola, dělá mi tady bordel. O čem to sakra mluvíš? Tvůj kámoš je úplně mimo, vole. Mává tady bouchačkou a pořvává, nechce si to nechat vymluvit. No super. Hele, já s váma chlapama nechci mít problémy. Nemohl bys přijet a sebrat si toho ožralu, než někoho odpráskne nebo někdo zavolá na fízlárnu? Vito, musíš sem přijet a odvízt si toho notora. Přijedeš nebo ne? Tak jo, za chvíli jsem tam. A už mu nedávej žádnej další chlast. Já to zkusím, ale ten tvůj kámoš, tomu se to nebude líbit, jasný? Hej, jestli mu nepřestaneš nalejvat, tak se to přestane líbit mně, jasný? No tak jo, vole, hlavně sebou pohni. Kolik lidí tam máš? Už jen já. Před hodinou tu bylo narváno, ale už se všichni sebrali a radši zmizeli. Hele, tak to zamkni, než přijedu. Já jsem tam za pár minut. Tak jo, jasný. Tak ten cápek se jmenoval Marty, který ho v minulém díle bohužel zabili, chudák, bylo mi to docela líto. Přece jenom byl to takový mladý klučina, taková ta mladá krev, která se mohla nalejit do našich mafiánských srdíček, starých, seschlých, zničených. No ale měl teda moc, pan barman měl moc zajímavý slovník, kterýho jméno si taky nepamatuju, já si celkem jméno moc nepamatuju, co tady dělá ta cisterna? Haló, pane, ty nemůžete parkovat, víte o tom? Pane, je to se možná zaparkoval já, když nad tím tak přemýšlím. To je jedno, já jsem mu nějaké auto ze své garáže. Jo, pan, můžete mi pomoct, prosím vás, tady parkuje nějaký blázen, podívejte se. No vidíte to, pane, vidíte to, jak to tady zaparkoval, už to jdete řešit, doufám. No tak, a co s tím budete dělat, pane? Vy s tím nic dělat nebudete. Pane policisto! Hej, tady jdu já. Pane policaj... Tak, ale to ne. Já se nevím, fízlové. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, průměrný... Ježišmarja, oni tady zrovna musí být. Rozumím. Já jsem to s váma chtěl vyřešit podobně, no. Ty hajzle, umři! Já jsem nevinej! Tak když už tady to auto mám... Tak proč se ho nepůjčit, jo? Já jsem jenom chtěl, aby vyřešil to s tím autem. To je blokuje celou silnici. Policie s tím nic nedělá, proba, to je úplně nehoráznost. Tak já jdu teďkom teda vyřešit ty důležité věci. No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním na samotě, ano? Dal si spát, panáku, co? Jak se cítíš? Víte, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak dopija půjdeme.
Už jdete, chlapi? No, Marty, pustím vás ven. No tebe, kluku. Odešel jsi jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu. Kurva, ty jsi úplně vyděbaný, Magor. Co to? Co to, kurva, děláš? Já jen... Ty jenom co? Zavři kurva hubu, ty ožralo a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu. Prdele, Joe, ty jsi ho zabil! Já chápu, že neměl stejnou barvu, jo, ale to není důvod pro vraždu, pro boha. Chápeš to? Tak na jednu stranu. Ono už ty peníze potřebovat stejně nebude. Když už jsem tady, tak... bych se mohl něčeho napít, ne? Co myslíš, vy to? Ne, nemůžeš tak. Tak, ne. Já ho někam odtáhnu, ať... tady není takhle jako zastřelený ošklivě. Přece ho tady nemůžeme jen tak nechat. Já bych ho vzal do kufra a hodil bych ho do moře, to bude podle mě... takový... nejlepší řešení možný. Hele, tady do tohohle auta ho dám. Tak pojď. Lej. Ale ty jsi těžkej. No dobrý. No. Musím brát tohle auto, fakt. Já jsem chtěl svýho pohřebáčka, ten je lepší. Vidíš, no. Ještě to jinak nejde. Tři nahoře. Jeden tady, jeden tamhle, další nahoře. Co jsem udělal? Já jsem nic neudělal! Pane, já jsem nevinej! Já jsem nevinej, já byste úplný magor provadit, vy jste mě tady natlačil, úplně nevinnýho člověka jste natlačil. Aby se vyboural. Dva, nechte mě bejt, já vám nic neudělal. Ty hovado. Tak ne, to už mě nebojíš. Musím utíct. Jenom tam je Joe, dobrý, to tam nemůžu nechat. Hele, nejvíc nenápadný. Sem zalezu. Proběhnu ještě dál. Ještě trošičku. Někomu na zahradu třeba. Pak se vrátím pro Joe a Joe to tam s ním zatím vyřeší určitě nějak diplomaticky. Je v takovém dobrém stavu. Kdyby o tom mohl mluvit. Ne. Tady mě nemůžou najít. Tady mě nemůžou najít. Ještě kousíček, zajď ty čáro jedna hloupá, dělej, než sem dojdou. Výtečně. Prober se, chlap. Dobrý den, pánové. Mám takový pocit, že ten chlap, který ho hledáte, běžel někde tamhle tím směrem. Hej, táhni pryč, nebo ti zarazí. Dobře, já se s vámi o tom nebudu bavit. Skoro. Joe, jsi v pořádku, prosím tě? Já se ti moc omlouvám. Joe. Vole, doufám, že v pohodě, chudák. Musí být vystrašený. Joe, promiň, že jsem tě tady nechal, ale víš jak, prostě to jinak nešlo, musel jsem si zachránit kejhák. Zlí policajti už nás nebudou otravovat. Já se chápu, co to popadlo, probádit jsem jenom měl v autě. Sakra, tohle auto je úplně k ničemu, ono se furt rozbíjí. Úplně samo normálně, nevím proč, fakt nechápu. Tak ale, ty kreténe, teď jsi mi narazil auto. To ne, to si líbí, to nechám. Hovada, když se tady rozbije auto, ještě do mě vrazí, kretén. Že se nestydí. Fajn, jsme tady. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. Děkuji, nám by se ani tolik omlouvat nemusel, jo. Spíš by se měl omluvit rodině toho, koho zabil. Prej mám být při tom zbavování těla, při tom zbavování se těla diskrétní, tak... To je určitě do zrtičky, mám takový pocit. Ježišmarja, to je cesta taky. Majku, to tady nemůžeš udělat pořádnou silnicu. Tamhle... To je přetušený drát, tam se tady potom podívat. A kde ty máš tu drtičku na tamhle? Tak, lis. Tak, tady. Odpočuji v pokoji ty
černá hubo pustit. Ale to vypadá docela nebezpečně, jak tu tady skříň, na to bych úplně nestál vytat. To bys měl, no Aleše, když jsme tady, tak přece nepromarníme tu šanci. Nazar. Promiň mi to, teď fakt nemám čas, možná někdy jindy. Stav se zítra. Ale to mi říkáš furt, Majku. Co tady chci podívat ten tak náhodou, jestli tady někde v koutě nehoníš při práci. Ty tady nemáš žádný auto až ta... Ježiš, to je vehikl. To je vehikl, co to tady máš, pro boha. Tamhle to auto myslím, mimochodem. Tady nikde nic, jako žádný časáček. Vůbec. Nemyslíš vážně, Majku? Ty jsi snad gay. Ty jsi snad teplej. Nebo já nevím, jak se to jinak mám vysvětlit. Který správný masný automechanik by tady neměl... automechanik, sakra. Jdete na vrakovišti. Jak se říká lidem, kteří pracují na vrakovišti? Jo, počká, tamhle, tady je taky trochu lepší auto. To je možná Majka, ale tak na to upřímně seru. Co prostě vemu. No jistě, tady je to prostě rozbité. Hele, plakát. Hledaný! Robert Winkler, aka Irishman. Za zamítnutí naverbování do armády, jo? Jestli to teda překládám správně, jestli ne, tak mě opravdu budou si sususkou, prosím, děkuji ti. OK, našli jsme plakátek. A kdyby se náhodou nevěděli, co tohle je, tak tohle jsou plakáty vývojářů, který na hře pracovali, který jsou tady různě rozmístěný po mapě. Který já jsem tady upřímně nikdy nezbíral, vždycky jsem v průběhu hry na pár jich narazil, ale rozhodně to nebyla taková priorita jako třeba Playboy, protože přece jenom ty vývojáři většinou nejsou tak pohlední a svlečený jako ty holky, tak je asi docela jasný, proč spíš sbírám ty časáky. Já tady zajdu navštívit tady pána prodavače. Dobrý den, co tady máte? Můžu se jen tak z čistě, prostě protože mě to zajímá, zeptat, jaký tady asi máte tržby? No jen tak jako by mě zajímalo, víte, kolik tady vyděláte, kolik třeba teď máte v kase, víte, by mě zajímalo. Vy mi to nechcete říct, víte. Tak to budu muset udělat asi takhle. Ne! Vito! No jděte do prdele. Odsud? Já to mám hrát odsud? Znova? Děláte si prdel? Vito. Ty lempláku. Jak to, že nemáš nabitý zbraně u sebe? Seš mafián. Kdyby si potřeboval najednou z nějakého důvodu na obranu třeba zbraň, tak ji vytáhneš, vystřelíš 3 náboje a seš v háji. Protože, co? Protože nemáš nabito. Vito, pro boha. Taková základní věc, co ti museli v armádě přece učit, mít furt přebito. Tady jedna zbraň, nemáš nabito, okamžitě si nabij. Druhá zbraň, máš v ní 3 náboje v tom koltu, k čemu ti jsou 3 náboje? Tady máš potom ten velký, máš tam sice 18, ale můžeš tam mít rovnou těch 23. Tady máš magnuma taky přijmi, máš tam 4, můžeš tam dát 6. Brokovnici, to můžeš mít 8 místo 6. To tadle sám olejnička, nebo jak se to jmenuje, tam můžeš mít celý zásobník. Taky, v tom Thompsonově taky můžeš mít celý zásobník, víš, vy to tady to máš. Plný, dobrý. Je vole, to není možný. Kvůli takovýhle neopatrnosti, to musím dělat znova. Vy to, že se nestydíš. Fakt, to není možný. To není možný. Tak nebudete věřit, co se mi právě stalo. Já jsem zaseknul své auto mezi tady tenhle ten sloup mostu a zábradlí a nemůžu vyjet. Ne, prostě to nejde. Jo, konečně, uf. Já jsem myslel, že budu muset jít dolů, ukrát jsem nějaký auto a odsunul se, to je naštěstí teda. Jsem tak dobrý, že se mi povedlo vyjet. Okay, takže. Pak se přihlásím, nebojte. Lisování Černocha, podruhé. Přesně.
brachu, krást je špatný, krást se nemá. Neměl si tamhle ten obchod právě teďkon vykrádat. Přesně tak, neměl. Tak jo, já s těma penězma jedu pryč. Jsem doma. Jdu si lehnout. Kde mám postel? Tady očividně ne. Postel mám přímo tady, tak se jdu pěkně do růžoučka vyspat. A kapitola 11 nás čeká v příštím partu. Náš přítel. Je to Skaleta 27. července 1951. Začíná to jak klasicky, že lezeme z postele, protože nás někdo budí, ať už telefonátem, nebo zvoněním, nebo klepáním, nebo řvaním, nebo čímkoliv podobným. Já jsem moc rád, že jste se dívali, doufám, že vám tohle video přišlo zábavné a aspoň jste se u něj třeba odreagovali. Budu se těšit v příštím videu, doufám, že i vy se budete těšit, a zatím zdar.